Marku, co říct vaší produktivitě dneska? Prakticky 3 nebo 4 střely na bránu a z toho 3 goly. Tak jsem za to moc rád a mi to pomohlo manšaftu ke třem bodem a já jsem dal góly, takže maximální spokojenost. Rozhodla první půle, vy jste tam měli 2 akce gólové. Co tam bylo dobře, co jste udělali dobře, byli jste lepší, asi důraznější i v tom pokutovém území? Tak ten první gól jsem to vlastně dal Opimu, ten si to posunul a fantasticky technicky vystřelil a tady ty balony Adidas super lítají, takže to jsem dalo chytat. No a druhý balon jsem krásně dostal center, jsem si ho spatřoval na prsa a prostřel golman, takže dvě pěkný akce a 2 hezký góly a to nám pomohlo hodně. Bylo to to, co jste tady v Budějovicích chtěli předvádět, to, co jste chtěli hrát před zápasem? Tak chtěli jsme hrát vzadu bezpečně a na breaky, což se potvrdilo a třetí gól jsem přidali z breaku a ještě jsme mohli hrát klidně víc gólu, takže taktika byla takováhle a vyšlo to. Výsledek 3-0 v tu chvíli vypadal poměrně jednoznačně, ale hra možná tomu neodpovídala. No tak vlastně Budějovice to hodně nakopávali, trošku chodili do našich stoperů a obránců a rozhodčím to pískal takový ty fauliky, takže měli tlak a Otepka to kope fantasticky, takže byli tam takový závany, ale já si myslím, že vzadu to pohýdali a Míra Miller zbytek chytil, takže Budějovice neměli nějakou velkou vloženou šanci, takže já jsem spokojený. Měl si pocit, že proti té budějovické obraně, která nehrála úplně v tom kompletním složení, těch šancí bylo víc, přece jenom, že nebyly tak sehraní. No tak jako se s tím obránci tam je těžký, když se na ní valíme v 5, 6, 7 lidech, oni tam byli ve 3, ve 4, takže to je těžký pro všechny obrany. Ten gól asi v 82. minutě tam moc neřešil. No tak neřešil, tak to je, jeden gól, pak jedna standardka nebo nějaký odražený balon 3-2, bylo by zbytečný drama, ale pak jsme to už kontrolovali v pohodě, takže nic neřešil, dá se říct. No. Ty osobně, jak jsi spokojený s těmi výkony v posledních zápasech, přece jenom vrátil jsi se do formy, dokonce dáváš góly? No tak jak jsem říkal, vejvedle já jsem vlastně nehrál, nestavěli mě moc, takže teďka jsem rád, že jsem vlastně postivě makal na tréninku, jsem se dostal zpátky a začínám pátý branky, takže jsem spokojený a doufám, že to ještě vydrží jedno kolo. Ještě poslední věc, vy jste prohráli naposledy doma. Bylo to v hlavách hráčů před tím zápasem, že to musíte odvést, odčinit? Tak určitě, jsem to trenéři připomínali, my o tom víme, protože pro nás je škoda, že bychom se Slováckem zvládli zápas a tady něco uhráli, bychom se dostali hodně vysoko, no. Takže teďka jsme spokojení, že jsme se udrželi špičku tabulky.